Spolek Život na Dyleň pořádal 6. prosince 2015 v kostele svaté Anny v Paliči druhý adventní koncert. Současný technický stav kostela je velmi špatný, některé konstrukce jsou v havarijním stavu, do střechy výrazně zatéká, krov je napaden dřevomorkou. Vlhké zdivo je místy narušené, poškozené jsou omítky a klenby, chybí výplně okenních otvorů, okapy jsou nefunkční. Před vystoupením dětských pěveckých sborů Kopretiny a Sedmi krásky pod vedením Evy Kůrkové připomenul jeden ze záchranců kostela postaveného v polovině 18. století, pan Jiří Maliňák, roční historii činnosti čtyř nadšenců. Je to již rok od chvíle, kdy jsme se tady poprvé setkali. Bylo to 19. prosince loňského roku při pořádání prvního adventního koncertu. Kostel nám tady dlouho chátral. Byla to vlastně první akce po 40 letech, kdy jsme kostel začali oživovat a vracet mu jeho původní funkci, čili setkávání lidí. V listopadu také uplynul rok od chvíle, kdy kostel převzali noví vlastníci. Našli se 4 vlastní, kteří se rozhodli tuto památku zachránit. Výtěžek z dobrovolného vstupného bude použit pro opravu kostela.